Guys, právě jsem si koupil tohoto džína a mně se ukončilo video, co jsem teďka točil. Štvá. Ale... jsem musel restartovat mobil, protože jsem mi málem ani nenahrál tady tohle video. Ale kamo, guys, já nevím, co se to děje, v poslední době mi strašně blbne mobil. Nevím, čím to je, mě vždycky mobil vydrží tak rok a pak se začne prostě nějak všelijak sekat. Nevím, proč to tak je, ale doufám, že jakoby se trošku uklidní, protože nevím, jestli jakoby s mými views teďka jakoby mám úplně na to koupit si nový mobil, jo. Takže to mě jakoby trošku trápí a doufám, že to nebude potřeba. Nicméně koupil jsem si tohoto džína z důvodu, že zítra jakoby končí. Já jsem původně přemýšlel, jestli se nekoupit i to. Já dám jednu hru v showdownu a ukončím to, protože já chci, ať se mi tohle video nahraje. Takže chtěl jsem si původně ještě koupit Mistra Pího a Squeaka, ale Squeak nemá custom efekty a když si koupil Mistra Pího i džína, tak si myslím, že by mi jako moc gemů nezbylo na příští budou pás, což mi nezbyde ani tak, ale v průběhu sezóny ho asi budu moct koupit díky nějaké oferky nebo právě díky gemům z Brawl Passu. Jako zatím se neseká, jako by ono stačí asi vždycky jenom restartovat mobil. Asi mobil budu restartovat častěji, protože ty vole, já bych rád zabil tu B. Ne, ale jako by nemusím hned chcípnout, já. Oh shit, oh shit, kamo, ne. Já tady nechám ty pavry, ale mě zabije. On na mě měl range, děláš si prd. Dobře, tak dáme dvě hry, guys. Ať to není fakt tak krátký, ale já doufám, že jakoby se mi to fakt neukončí. Já jsem tohle video pobravně měl v plánu krátký, jo, protože já jakoby jsem teďka dohrál challenge, jakoby vyhrál jsem jí, ale nemusím jakoby teďka hrát bravku úplně, tohle fakt jako slouží pro to, abych jakoby si koupil ten skin a zahrál si s ním jednu, dvě hry. Nepotřebuji s ním hrát jakoby milion her teďka. Oh shit. On ale brz nemůže vědět vůbec, kde jsem jakoby. Ne, on mě zase zabil. Dáme ještě jednu, já jsem tohle video chtěl třeba pětiminutový, jakoby, jo. Teďka budu věřit, že jakoby se mi to už sekat, jakoby nebude, jo. Zatím se mi to jakoby neseká, tak budu doufat v to, že ne. Asi jako fakt budu muset si restartovat mobil každý den, vždycky, když ho zapnu. Což doufám, že s tím nebude takový problém ani tak, jakoby. Zabil jsem ho, ale nepotřebuji zase hnedka chcípnout, takže toho tukar, ne, nechám ho být, ale nechám ho vzít si ten jeden power, protože jeden power jakoby asi obětuju za, neobětuju za smrt takhle, ale já nechci chcípnout. Kámo, ne, kámo. Oh shit, to byl play jako prase. Ne, nechod sám, kámo, ty seš takovej šmej. Já se trošku dohýluju a on se despawnul dokonce, že to vůbec nevadí. Ten Mortis, co s tebou, kámo? Bum, jde pryč. Bum, ezu, jakoby jednoduchý, jakoby ten Mortis byl strašný. Tady byl taky Mortis, ne? Byl, je to Mortis? Není, jakoby to mohl být jednoduše můj konec tohle. Kohokoliv bych si teďka tady přitáhl do křoví a tam ho spapal. Jakoby nejradši bych ho utopil, protože tento džín s tím je jakoby trošku spojený, ale bohužel tady není voda. Leda tak bych jakoby mohl vlézt do vody s tímto skinem, což by sice bylo celkem hustý. Oni týmujou, to jsou šmejdi. Chcípněte, kámo. Netýmuje se, kámo, to se nedělá. Mě zajímá, kdo v roce 2021 týmuje reálně. Trapný způsob vítězství, jakoby. Trapný styl hraní. Já jakoby popravdě bych zabil asi radši tu Taru, než jakoby, protože jakoby to Stewa se bojím trošku víc. Já doufám, že půjdeme spolu po té Taře, že on nepůjde po mně. Musíme jí dostat do sandviče, prosím. Počkej, ne. Změna plánu. Změna plánu, pojď sem, chcípni, yes, let's go. Ok, plus 22 trofy, to je celkem OP, jakoby. 22 trofy není vůbec špatný, 26 trofy do plusu, 80 tokenů. Ok, já doufám, že se na tohle kratší video líbilo, i když jakoby, to vždycky bychom mohli dát další hry, že jo. Teďka, když se mi to neseká, ale já bych to nerád riskoval. Já bych to ukončil, doufám, že se vám video líbilo, pokud je, tak určitě dejte like, pokud jste tady nový, dejte odběr, sdílejte, já s vám loučím a u dalšího videa, čus.